Takže vítám vás tady u nás, dneska i ve středu a jsem moc rád, že jste se k nám domů dneska tady připojili. Chtěl bych vám ukázat, jak to tady u nás vypadalo ještě před 2-3 lety. Tohle je náš sál, předtím, než jsme se pustili do rekonstrukce. A měli jsme takový sen, takovou vizi, aby jsme z tohoto prostoru udělali domov. Místo, kde se lidé budou cítit doma. Jednak v tomto sálu třeba probíhají i biblické hodiny, ale taky třeba tady klub pro děti, je to takové variabilní. Dá se tady hodně s tím pracovat, měnit. A když jsme to tvořili, to místo, tak jsme chtěli vytvořit domov. Proto když tady můžete k nám sejít po schodech dolů, tak je tam takový velký nápis Vítej doma, vítaj v domu. A při té rekonstrukci jsem si vlastně uvědomil, že jsme neviděli až tak daleko, že jednou se skutečně dostaneme i do vašich obýváků a budeme moci být všichni společně doma. Tak jsem rád, že tenhle sen se mohl naplnit a že tady dneska doma můžeme všichni společně být. A chtěl bych také přivítat všechny děti, které jsou tady s náma. A já bych se vás chtěl zeptat dneska takovou jednu otázku. Jak prožíváte to, že jste většinu času doma zavření s rodiči, že nemůžete ani moc ven? A možná ptali jste se maminky a tatínka, proč vlastně jsme takhle zavření, proč nemůžete do školky? Vy starší školáci asi víte, proč nemůžete do školy. A já jsem se to snažil vysvětlit mému 3letému synovi. A tak jsem mu ukázal takové obrázky. Můžeme se na ně společně podívat, abyste věděli trochu, jak ten virus vypadá. Tohle je ten virus, který nás teďka všechny ohrožuje. Virus, který nás má všechny rád. Tento virus se jmenuje koronavirus a cestuje po celém světě a chce se úplně s každým z nás seznámit. A i když my ho nevidíme, tak přesto tady ten virus je. Představte si, že dokáže z ničeho nic vyskočit třeba někomu do nosu nebo přeskočit z jedné ruky na druhou. On tady je, on je úplně maličký. Pohybuje se a může nás všechny napadnout. A když se na nás dostane, tak potom lidé onemocní. To znamená, že když se tam ten virus u někoho zabydlí, tak potom třeba kašle nebo má horečku, teplotu nebo se mu špatně dýchá. A představte si, že ten virus se dokáže dostat na každého. Ať už je to malé dítě, anebo třeba starší babička. To znamená, že nikdo z nás toho virusa nemáme rádi, ale on se dokáže dostat na každého. Ale je takové jedno štěstí, že se u nás dlouho nezdrží. To znamená, že většina lidí ho pak ze svého těla vyžene a potom zase ten virus v takovém případě se zbalí a zmizí. To znamená, teď mám takové určité doporučení pro vás. Pokud si mou návštěvu toho virusu vůbec nepřejete, tak můžete udělat spoustu věcí. Ta první věc, je, kterou potřebujete udělat, je zůstat doma. A další věcí je, aby nás nenašel, tak si musíme mýt pořádně ruce, mýdlo. Když přijdeme třeba zvenku nebo když jsme doma, tak si musíme pořádně mýt ruce. Pak taky papírové kapesníky třeba, do kterých smrkáme, tak je třeba házet do koše. A poslední věc, když si chceme třeba někde kýchnout, tak je třeba do rukávu. Nebo možná třeba jste někde i s rodiči byli venku a museli jste si obléct roušku, tak to všechno je třeba. A čím více se budeme jako lidé snažit a budeme ty věci dělat správně, tak tím méně kamarádů si tenhle virus může najít. A pak jsou tady lékaři, sestřičky, doktorky, které se nám snaží pomáhat, když třeba někdo s tím virem bojuje. A pokud třeba máte z toho strach, tak vám dneska chci říct, že se toho nemusíte bát, ale můžete se třeba zeptat maminky, tatínka a oni se určitě o vás všechny dobře postarají. A potom, když tohle všechno budeme dodržovat, tak tenhle virus zmizí. A tak jsem to vyprávěl i mému synu Tobiáškovi o tom, jaké to s tím virem je a pak jsme se i za to společně modlili. A to je jedna věc, kterou můžeme právě teďka dělat. Modlit se. Modlit se společně se svými rodiči za to, aby lidé kolem nás mohli být zdraví, aby nás Pán Bůh chránil a ty, kteří jsou nemocní, aby se mohli uzdravit. A takhle jsme se i s Tobiáškem modlili jednou u jídla. Já jsem se pomodlil za jídlo a Tobiáš říká, tatínku, a za ty nemocné se nebudeš modlit? Tak můžete třeba i rodičům pak připomenout, ať se i oni modlí. Tak, děti, budu se moc těšit na vás zase v neděli a určitě si zase pro vás připravím nějaký moc hezký příběh.
chcem hľadať živé viac tam, kde život nie je. Nechcem už viac potichu stáť tam, kde sa zlé deje. Nechcem nikdy vrátiť sa späť, kde v strach mal moc. Či nestáť a pritom kráčať tmou, že stvoriteľ hviezd, jediná z cest, dáva mi viac, ako mi chýba. Na kolenách viem, že neprestať chcem, keď do neba hľadím, jeho viera ma dvíha. Tak jsem si uvědomil, že jsem byl nedávno nemocný, od malička mám velmi slabou imunitu, můj blízký přítel, známý, je vážně nemocný. Moje práce je hodně o cestování a to je spojené s velkou únavou. Okolo sebe jsem všude za poslední dny slyšel špatné zprávy a samozřejmě zprávy o šířícím se koronaviru. A přestože to mám v hlavě srovnané, tak jsem vevnitř cítil najednou takový tlak, tíseň. Říkal jsem si, jak dlouho ještě budu žít? Co v životě ještě stihnu a už nestihnu? Žiju ten svůj život naplno, má význam, žiju ho s vědomím přítomnosti, anebo mi jenom tak nějak protěká mezi prsty? A i když jsem Pánu Bohu svůj život předal už dříve, tak jsem najednou pozvedl ruce a říkám, Pane Bože, odpusť mi, že si ten svůj život držím stále ve svých rukou. Já ti ho znovu dávám. Chci ti patřit.
chci prožívat tvůj pokoj. Dneska chceme pokračovat v té naší sérii Jak projít pouští koronaviru. A když jsem tady byl posledně v neděli, tak někteří z vás mi poslali takové nějaké vtipné fotky. Dokonce moje sestra vytvořila takové vtipné video, že tady jsem jako nějaký moderátor počasí. Podívejme se na snímky z družice a vidíme, že od západu se blíží fronta. Tak vám chci říct, počasí jako nechci dělat úplně, ale pokud by někoho z vás zajímalo, jak bude o víkendu, tak má být moc hezké jarní počasí. Tak to je tady ode mě všechno, co se týká počasí, ale to, proč jsem vám tady tu mapu minule ukazoval, a to je možná takové to připomenutí toho našeho tématu, je to, že vy i já jsme teďka v podstatě na takové pomyslné poušti. A ocitli jsme se tam proto, protože je tady ten koronavirus, který nás drží v takové izolaci, v určitém takovém vlastně zajetí, v určitém meziprostoru. A není jedno, jakým způsobem zareagujeme v té situaci. A můžeme se možná tak nějak více ještě uzavřít v té své možná nějaké duchovní prázdnotě, v těch svých možná těžkostech a starostech, anebo naopak se ta poušť může stát tou možností, kdy nás Pán Bůh může proměnit, kdy se můžeme naučit nové věci a když tím projdeme, tak budeme růst po všech stránkách. Tak to je to, k čemu bychom vás chtěli i tady z našeho sboru pozvat. A já jsem tady i na této mapě ukazoval to takové menší opakování, tam tu úrodnou část úplně vzadu, to je vzpomínáte si dobře, co je to? Je to Egypt, ano. Velice úrodná země, delta řeky Nilu. A tam odtud Pán Bůh vyvedl ten izraelský národ z toho zajetí. Když to byla hezká země, tak samozřejmě tam oni byli v těžkém vlastně otroctví. A tak Pán Bůh tu zemi, kterou jim zaslíbil, tak po určité generaci tenhle lid vyvádí z toho zajetí. A vede je právě skrze tu poušť do země zaslíbené. A tu máme tady. Je to země, která má oplývat mlékem a medem. Ale už nic Pán Bůh nehovoří právě o tom nějakém meziprostoru, o tom čase, o tom životě na poušti. A právě z toho příběhu putování izraelského národa se chceme dneska společně učit. Tak bych se ještě chtěl sklonit k takové krátké modlitbě. Tak tě, Pane Bože, prosíme, aby si k nám i skrze tenhle příběh putování tvého národa mohl mluvit. Moc tě o to prosíme. Amen. Takže tihle Izraelité, kteří tady byli, jsme si minule říkali, že už od samého počátku, po tom, co vyšli, když je Mojžíš vyvedl z toho zajetí, tak stále tam bylo nějaké takové to brblání, byly tam nějaké ty stížnosti. Už to, když se za nima vydal třeba faraon, nebo když měli žízeň, přišli k vodě a ta voda byla hořká, a nebo potom, že chtějí maso, neustále nějaké stěžování, a bylo to velmi těžké. A všechny tyhle otázky v podstatě byly takovým voláním. Voláním Pána Boha i budete mi důvěřovat. Ale ti Izraelité pokaždé odpovídali ne, nebudeme. My máme, a to jejich vidění bylo jenom takové velmi úzké. To jídlo viděli možná tu vodu, ale neviděli vůbec to, že oni jsou tou generací, kterou Pán Bůh vyvedl, že jejich praotcové se modlili za to, aby mohli opustit ten Egypt a najednou oni jsou toho součástí. Viděli obrovské boží zázraky, kdy je převedl přes tu vodu a oni najednou tohle neviděli, oni viděli jenom ty jejich těžkosti a starosti. A tak jsme si i minule řekli, abychom si dali pozor i na to, když procházíme společně teď tou pouští toho koronaviru, abychom si dali pozor právě na to, abychom jenom neviděli ty negativní věci, ty stížnosti, to brblání a takovým lékem právě na to stěžování je vděčnost. A na internetu je toho teď spousta různých článků a podobně. Já jsem narazil na jeden takový velmi zajímavý článek. Já jenom úryvek z toho teďka přečtu. Přestali jsme fungovat v rodině a proto nás tato nemoc zamkla do našich domovů, abychom se mohli znovu naučit fungovat jako rodina. Přestali jsme si vážit starých a nemocných, a proto nám byla dána tato nemoc, abychom si připomněli, jak jsou zranitelní.
Přestali jsme si vážit zdravotníků a lékárníků, abychom zjistili, jak jsou nepostradatelní. Přestali jsme mít respekt učitelům a proto tato nemoc uzavřela naše školy, aby si rodiče mohli vyzkoušet sami roli učitelů. Mysleli jsme si, že si můžeme všechno koupit, být kdekoliv a s kýmkoliv, a proto jsme dostali tento druh nemoci, abychom si uvědomili, že to není samozřejmost. Víte, a čím více je naše srdce naplněno takovou vděčností, že budeme vidět ty věci, které máme, tak tím méně pak toho stěžování a brblání je. A jak jsem řekl, Izraelci tohle všechno neviděli. To jejich zaměření bylo jenom na ty jejich těžkosti a problémy. A my se dneska budeme moci blíže podívat na člověka, který je z toho egyptského zajetí vyvedl. My jsme už minule trochu nastínili ten jeho příběh, jinak Mojžíš se narodil roku 1525 před naším letopočtem a narodil se do velmi těžké situace, měl zemřít, protože byl v ohrožení ten celý národ, nechávali zabíjet chlapce, když byli v tom zajetí ti Egypťané, právě ty židovské chlapce, aby je pak v budoucnu neohrozili. Ale Pán Bůh zachrání tohoto Mojžíše a on pak vyrůstá na dvoře faraona, 40 let je tam, pak je 40 let v ústraní a potom si ho Pán Bůh povolává k tomu, aby vyvedl celý ten národ z toho zajetí. A to je úžasný příběh, protože si ho Pán Bůh zastaví v jednom takovém momentu, kdy je tam keř, který hoří a najednou z toho keře uslyší Mojžíš to své jméno, Mojžíši. A pak se mu Pán Bůh představuje, já jsem Bůh Abrahamův, Bůh Izákův, Bůh Jákobův. A pak mu dává i to povolání. Víš, já chci, aby si vyvedl ten můj národ z toho zajetí a přivedl je do té zaslíbené země. A co si myslíte, že Mojžíš, jak na to reagoval? Řekl, jo, Bože, když to říkáš ty, tak do toho půjdu. Ne. On říkal, já vůbec. Já s tím nechci mít nic společného. Myslíš si, že mě budou poslouchat? Že mě budou následovat? Co já jsem? A Pán Bůh ho znovu utvrzuje v tom povolání a dává mu určitá znamení, která ho budou provázet, aby se nebal. A Mojžíš zase přichází s výmluvou, ale já moje řečnické schopnosti za nic nestojí, já koktám, já to nezvládnu. A tak mu dává jeho příbuzného Árona. A nakonec teda ten Mojžíš to boží povolání přijímá a Pán Bůh si ho používá v tom, že vyvede celý ten národ z toho zajetí. A teďka je ta situace, kdy vychází z toho Egypta a my máme dokonce záznam v knize Exodus o tom, že těch lidí, kteří vyšli, mužů, bylo 600 tisíc, kromě žen a dětí. To znamená, že když to byli muži zřejmě starší 20 let, když k ním přidáme všechny ty kluky, holky a taky ty manželky, tak mohlo jít o národ čítající 1,5, možná až 2 miliony lidí. Teď si představte, kdyby vám dal Pán Bůh takový úkol, že musíte tak obrovský národ vyvést ze zajetí. 1,5 milionu, 2 miliony lidí, kteří vás následují. A teď vy je vedete do pouště. Tam, kde vůbec nevíte, jako tam není žádný obchoďák, kde byste třeba nakoupili nějaké jídlo, nebo nemáte žádnou navigaci v mobilu, abyste našli tu trasu do té zaslíbené země. Nevíte, kudy jít, ale víte, že je Pán Bůh s váma. A Mojžíš měl velmi úzký vztah s Pánem Bohem a proto měl tu odvahu vést ten národ do té zaslíbené země, protože věděl, že Pán Bůh je s nimi. Ale byl to velmi těžký úkol, protože ten lid stále byl takový jako nespokojený a stále znovu a znovu a pro Mojžíše to bylo už velmi těžké. A pak přichází jeden moment, kdy už to v podstatě i ten Mojžíš chce vzdát. A na ten text se dneska chceme společně podívat. Najdeme ho v knize Numery v 11. kapitole, 10. až 15. verš. I Mojžíš na to hleděl s nevolí a vyčítal Hospodinu. Proč zacházíš se svým služebníkem tak zle? Proč jsem u tebe nenalezl milost, že jsi na mě vložil všechen tento lid jako břímě? Co pak jsem všechen tento lid počal já? Co pak jsem ho porodil já, že mi říkáš, nes jej v náručí jako chůvaň nemluvňátko do země, kterou si přisáhal dát jeho otcům? Kde vezmu maso, abych je dal všemu tomu lidu? Volají ke mně s pláčem, dej nám maso, chceme jíst. Nemohu sám unést všechen tento lid, je to nad mé síly. Kdy už se mnou chceš takto jednat? Raději mě zabij.
jestliže jsem u tebe nalezl milost, abych se nemusel dívat na to svoje trápení. Zkuste se podívat na tu modlitbu Mojžíše. Je tady mnoho neustále otázek. Proč? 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 Takové otázky typu, co pak já jsem ty lidi porodil? Co pak já jsem jejich matka? Je to můj problém? Neustále proč? A víte, na první pohled, když se podíváme na tu modlitbu, tak nám může připadat ta modlitba jako ty výčitky těch Izraelců, neustále stěžování, to brblání, ale je tady jeden podstatný rozdíl. V tom, že Izraelci si stěžují na Boha a Mojžíš se k Pánu Bohu modlí. Víte, ten obrovský rozdíl je v tom, že ti Izraelci se otočili jakoby pomyslně k Pánu Bohu zády. A jenom vidí ty své problémy, to, že nemáme vodu, že nemáme jídlo. Mají možná ruce tak nějak vzdorovitě vůči Pánu Bohu. A to, co dělá Mojžíš, je, že v tom svém problému upíná své ruce k Bohu a volá k němu. Vylévá před ním své srdce, všechny ty své těžkosti. A Pán Bůh ho slyší. A nevidíme, že by tady Pán Bůh, že by tady Mojžíš nějakým způsobem Pánem Bohem nějak opovrhoval, nebo že by ho odmítal. On se těma otázkama k němu obrací a vylévá před ním své srdce. A když jsem si četl tu modlitbu, tak nejvíc mě zasáhla ta věta, nemohu sám unést všechen tento lid, je to nad mé síly. Je to nad mé síly. Připadá vám někdy ta otázka povědomá? Už jste ji někde slyšeli, je to nad mé síly? Možná třeba u sebe? Někdo z vás? Možná jste právě teďka v takovém okamžiku, že ta situace, kterou prožíváte, je nad vaše síly, že už to nedáváte. A když hovoříme o tom, jak projít tou pouští koronaviru, tak chci dneska povědět, že na takové poušti může být právě takové místo, kde může dojít až k takovému doslova možná u někoho emočnímu zhroucení. Že už to nedává, že už je to nad jeho síly. A možná pro někoho z vás to není ten koronavirus, to hlavní, ale je to už možná jenom taková další kapka v tom, čím musíte procházet. Možná je dneska někdo tady s náma, kdo prochází nebo prošel rozvodovým řízením. A možná je to třeba nějaká vážná nemoc, vážná diagnóza, kterou si se nedávno dozvěděl. A nebo je to někdo z tvých blízkých, na kom ti velmi záleží, kdo trpí tou vážnou nemocí. A nebo je to nějaká modlitba, kterou se modlíš stále znovu a znovu už několik let a připadá ti, že tam nikdo není na té druhé straně. Jako by tě Pán Bůh vůbec neslyšel. A nebo je to třeba nějaké napětí ve tvé rodině. Tam, kde by měla být ta domácí pohoda, tak vůbec není. A nebo je to neustálý tlak v práci. Možná ta situace kolem koronaviru vážně ohrožuje tvoji práci, tvůj biznis. Najednou už nemáš tolik zakazek, jako jsi měl předtím. A ta síla, ty sám víš, kolik tě to stalo vlastně všechno jakoby dát dohromady tu firmu, rozjet to a najednou se to všechno bortí jako domeček z karet. A možná pro někoho je to samota, kterou prožíváš. Všechno to, co ti bere tu životní sílu, tu životní energii a ty stejně jako Mojžíš, chceš povědět, tak toto už je nad mé síly. Jako ten Mojžíš prožíváš možná podobné zlomení. Bože, já už to dál neunesu. Co v takové chvíli dělat? Jak v takové situaci reagovat? A víte, v tom nám je Mojžíš příkladem, že nejenom, že brblá na tu situaci, že tady jsou nějaké výčitky, ale že se obrací k Bohu. Že ty své ruce vztahuje k Bohu a volá k němu, prosí ho o pomoc. A právě v takových chvílích, jako je tato, je nám tím nejlepším pomocníkem Bible, a to konkrétně kniha Žalmu. Když vezmete Bibli a otevřete ji uprostřed, tak určitě narazíte na knihu Žalmu. Máme jich tam 150. To jsou takové modlitby lidí, kteří prožívali často určité úzkosti, těžkosti, zápasy. A právě v těch žalmech vylévají ty své bolesti Pánu Bohu. Jsou to takové niterné osobní modlitby. A často člověk, když je uprostřed takových těžkostí, tak neví ani, co se modlit. Nedokáže to nějak těmi svými slovy ani pojmenovat. A tak projděte si třeba některý z těch žalmů a modlete se
nebo najděte tam to místo, kde vy se stotožňujete s tou modlitbou toho žalmisty a volejte takto stejnými slovy k Pánu Bohu. A já bych vám dneska chtěl ukázat jeden takový žalm. To je žalm 69, který začíná těmito slovy. Zachraň mě, můj Bože. Vody mi pronikly k duši. V bahně hlubiny se topím. Není na čem stanout. Do hlubokých vod se nořím. Dravý prout mě vleče. Tady vidíme, že žalmista skutečně i v takových možná až poetických obrazech vyjadřuje tu svoji situaci. Říká, že já se v tom jakoby topím úplně, já jsem v tom jako v bahně a nemůžu namátat to dno. Takhle se cítím, Bože. A tak se nebojme Pánu Bohu popsat i ty své pocity, to, jak to prožíváme, tu skutečnost. A my jsme minulé léto byli s manželkou u jejich rodičů. Mají takový moc hezký rodinný domek v Albrechticích, který je tak na takovém vyvýšeném místě, to znamená, tam je krásný výhled i na celé Albrechtice a nejraději tam mám takový pohled z jejich bazénu, třeba při západu slunce, já myslím, že tam mám i tu fotku, jo, je tam, kde jste v bazénu a podíváte se na západ slunce, je to moc hezké místo a je to taková idylka, my jsme tam to minulé léto byli a leželi jsme na dece, já jsem popíjel frape a hlídali jsme naše děti, které si tam hráli. A můj syn Tobiáš byl na takových možná 20-30 metrů, měl jsem ho jakoby na dosah, si hrál u bazénu a najednou z ničeho nic do toho bazénu spadl. A já jsem najednou se postavil, a to je ta chvíle, kdy nepřemýšlíte o tom, jestli máte mobil v kapse, a měl jsem mobil v kapse, že máte v ruci sklenici, prostě utíkáte co nejrychleji do toho bazénu a tak jsem tam za ním skočil. A nikdy nezapomenu na to, co jsem viděl. Už byl pod vodou a prostě tam byl takový úplně bezvládný, samozřejmě ještě oči otevřené, netopil se, ale byl tam jenom takový a čekal vlastně na to, jestli ho někdo vytáhne nebo ne pod tou vodou. A tak jsem ho samozřejmě rychle vytáhl z té vody a jsem rád, že jsme tam byli, že jsme ho viděli, že se mu nic nestalo, ale když jsem četl tenhle žalm, tak jsem si vzpomněl na tuhle situaci, že to je v podstatě někdy to, co prožíváme, že jsme v té vodě úplně takový jako bezvládní a víme, že na to dno nedosáhneme, že ta voda je nad náma a jediné co je, že se prostě díváme a čekáme jako na tu pomoc hora, protože my to o svých vlastních silách nezvládneme. Tak jak říká David, prostě je to nad mé síly. Bože, prostě si ty mě nezachráníš, tak mě nikdo nezachrání. A to je přesně ten moment, kde Pán Bůh chce s námi jednat. Když si uvědomíme, že to není v našich rukou. A to je právě to, co může být silným tím momentem té proměny, když jsme teď na té poušti toho koronaviru. Že si uvědomíme, že ten život není v našich rukou. Že nedokážeme ty věci ovlivňovat, ale že jsme vlastně Pánem Bohem vedení. A tak ten žalmista tady volá, já to ještě jednou říkám, vody mi pronikly k duši, v bahně se topím, není na čem stanout, do hlub vod se nořím. A že se být ponořený do něčeho, tak i dneska používáme to slovo, třeba být až po uši, třeba v problémech, jakoby ponořený, nebo se topit v dluzích. Myslím, že to známe, ten příměr. A tak když si čtete pak celý ten žalm, tak najednou uvidíte, že i ten žalmista, ale stejně jako Mojžíš, oni jenom nedávají Bohu ty své pocity, toho, co prožívají, toho zranění, ale taky říkají, jaký je Pán Bůh. A to vidíme v tom stejném žalmu ve verši 13 až 15. O mě klevetí, kdo sedávají v bráně. Pijáni si o mě popěvují. To je to, co prožíval ten zápas. Že ho druzí pomlouvají, že se mu vysmívají, ten David. A pak ale říká, ale má modlitba spěje, Hospodine, k tobě. Je čas přízně, Bože, nejvíš milosrdný. Odpověz mi, věrný dárce spásy, vysvoboď mě z bahna, ať se neutopím. A David tady taky říká nejenom o tom, co prožívá, ale říká tady taky o tom, že Pán Bůh je věrný, že je dárcem spásy, té věčné záchrany, kterou nám Pán Bůh každému z nás nabízí. A volá, prosím, Pane, vysvoboď mě z té situace. Nepoužívá jenom nějaké takové zbožné fráze, ale upřímně popisuje to, co prožívá. Vylevá své srdce před Bohem. A pokud si možná v té stejné situaci, jako ten Mojžíš, že už to, co teďka prožíváš na té poušti, tak
že už je to nad tvé síly. Říkáš si, prostě tohle už nezvládnu, pokud máš možná to, ten pocit z toho jako David, že jsou věci, které způsobují, že nedošáhneš na to dno a už jenom čekáš na to, že tě někdo vlastně vyloví. Když nevíš, jakými slovy se modlit, tak tě chci znovu povzbudit, aby si teď v tom čase na té poušti, kdy jsme a máme možná více času, aby si otevíral právě ty žalmy a modlil se. A uvidíš, že Pán Bůh k tobě přijde. A možná nevyřeší tu situaci hned, možná i nevyřeší ten tvůj problém vůbec, ale to není to nejdůležitější, aby jsme měli jenom takový ten život pěkně, hezky uspořádaný, v pořádku, ale dá ti Pán Bůh poznat, že je tam s tebou, že tě nese, že tě chce proměnit, že tě chce posunout, že skrze možná i tu těžkost, kterou procházíš, takže to je všechno součástí takového nějakého jeho plánu s tvým životem, že se Pánu Bohu nic nevymyká spod kontroly a že o tobě ví. Tak i v mém životě byly takové situace, kdy jsem jako i ten žalmista volal k Pánu Bohu, až křičel, Pane Bože, jak si něco takového mohl způsobit. Ať už v mém životě, když jsme prožívali ztrátu nad vlastním dítětem, nebo třeba v životě mých nejbližších. A není špatné a Bible nás k tomu i vybízí a vidíme to, prostě to Pánu Bohu prostě říct tak z plných plic, to jak to prožíváme. Ale je důležité, abychom nezůstali v tom svém postoji, jako ti Židé na té poušti, že jenom vidí ty své problémy a hovoří o nich, ale otočili se k Bohu v tom a volali k němu a řekli, jaký je on. A třeba se podívali i právě do těch žalmů a když to třeba nevnímáš, to, že Pán Bůh je věrný, tak mu to řekli. Pane Bože, já třeba jako nevnímám, že jsi věrný, tak v té situaci je to pro mě tak těžké, ale chci věřit tomu, že seš Bohem, který je věrný. Prosím, proveď mě i celým tím mým životem. Já bych i dneska, tak jako minule, chtěl zakončit dobrou zprávou. A tou dobrou zprávou je Ježíš. To, že Ježíš není vzdálen od těch našich zápasů a od těžkostí a že proto přišel na tento svět, aby mohl být s námi v tom. A proto vyřešili ten náš největší problém, což je ten náš hřích, který nás od Pána Boha vzdaluje. A přišel do těch našich těžkostí, zakusil je, ví, jaké to je procházet třeba i tou zradou nebo odmítnutím. A evangelista Matouš, což byl jeden z lidí, kteří byli blízko Pánu Ježíši, který byl jeden z těch jeho nejbližších učedníků, tak nám zaznamenal jeden takový výrok Ježíšův, který říká, já jsem moc rád, že ho máme zaznamenaný. Pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtíženi břemeny a já vám dám odpočinout. Ano, přijďte za mnou. Klidně křičte, klidně prostě povězte, jak to prožíváte, ale neotáčejte se ke mně zády. Přijďte a já vám dám odpočinutí. A možná pro někoho, kdo v Boha nevěří, vám to přijde jako takový jakoby takový výmysl na lidi a že potřebují mít nějakou berličku v životě, ale jeden text Bible říká, okuste a uzříte, jak dobrý je Pán Bůh. A já jsem to poznal ve svém životě, že Bůh je skutečně živý Bůh a že přijde se svým nadpřirozeným pokojem i do vašeho života. A že najednou uvidíte ty momenty ve vašem životě, to, že ty věci tam jsou a že Pán Bůh vás nějak vede a že ten život nežijeme jenom proto, aby jsme tady prožili 80 let a pak zase zemřeli, ale že je tady něco, co nás přesahuje. Ty miliony věcí, které jsou kolem nás, které nějak dávají ten řád, že tady vůbec ten život je. To všechno vlastně ukazuje na toho stvořitele, zachránce. A ten, ke komu můžeme přijít i s těmi svými největšími těžkostmi. A Pán Ježíš, a v tom vidím i, to je ta dobrá zpráva, je, že ho zajímají. Zajímají ho ty naše těžké věci, o kterých jsme mluvili. Třeba i to co jsme prožili těžkého v dětství. Nebo třeba i to, že se staráme třeba nad svými dětmi, co s nimi bude. Že tady někdo, kdo nás třeba zradil. Něco, co nám bere chuť do života. To, že v noci nespíme, že se budíme.
To všechno Ježíš chce nést s námi. To jsou ta břemena, která máme a můžeme u něho složit. A já zakončím ještě jedním takovým obrázkem, na který jsem narazil tento týden na internetu. A věřím, že i ve spojitosti s tímhle tématem té dobré zprávy, že Ježíš chce nést ty naše břemena, je to, že Ježíš nás nese i teďka uprostřed toho, co prožíváme jako celý svět. A víme, že ten virus se rozšiřuje už i do dalších kontinentů, je v Americe, v Africe. A věřím, že Ježíš je v tom s námi přítomen, že chce nést i všechny tyhle těžkosti a nemoci. Ale s vědomím toho, že tato nebo jakákoliv jiná nemoc není náš největší problém. Není to nejhorší, co můžeme v životě potkat. Tou největší nemocí, kterou jsme jako lidstvo onemocněli, je právě to naše odloučení od Pána Boha. To, že se k němu otačíme zády, že žijeme své životy, jako by Pán Bůh vůbec neexistoval. Ale i dneska můžeme k němu takto přijít. I dneska můžeme upřímně v lítosti vyznat Pánu Bohu všechna naše provinění a poprosit ho, aby vstoupil do našeho života. A to je něco, co bych vám moc přál. Skloňme se k modlitbě. Pane Ježíši, děkuji ti za tvá slova, za to, že nám říkáš, pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtížení břemeny a že ty nám dáš odpočinutí. A tak ti, Pane Ježíši, za ta slova děkuji a já tě prosím, aby si přinesl své odpočinutí všem, kteří prožívají i teďka tu situaci ohledně toho koronaviru, anebo možná i jiných těžkostí. Děkuji ti za to, že jsi pánem každé situace a odpusť nám, že se často k tobě otáčíme zády, namísto toho, abychom k tobě upínali své ruce. A tak prosím dneska o všechny, kteří jsou možná jako ten Mojžíš nebo třeba David na pokraji svých sil, už to nezvládají, topí se v tom všem, v těch problémech, jsou možná až na pokraji zhroucení. Moc tě prosím, aby si daroval uzdravení, aby si ukázal východisko a daroval, Pane, naději. Moc tě prosíme i o všechny, kteří žijí teďka v takové samotě, ve strachu, aby si je, Pane, potěšoval, aby si třeba i skrze tenhle přenos nějak k ním dostal a mohl jim ukázat, Pane, naději v téhle situaci. Tak tě o to moc prosíme. Amen. Takže stejně jako tomu bylo i minule, v neděli, tak vás chci teďka pozvat. Připravil jsem tady pro vás tři otázky a moc bych si přál, abyste teď nad nimi přemýšleli. Ať už jste třeba doma sami, anebo třeba v nějakém větším kruhu, třeba rodiny. A měli teď společně takový čas přemýšlení nad těmito otázkami a určitě neodcházejte, protože ještě něco moc zajímavého na vás čeká.
cestu v rukou máš, jdu s důvěrou. Neselže láska tvá, jdu s důvěrou. Ať se třeba hory zřítí do moře, jdu s důvěrou. Ať i hvězdy padají a svět kolem se hroutí. Díky, že jste tady s náma a budeme tady samozřejmě i v neděli a pokud třeba vám přijde zajímavé tenhle odkaz poslat někomu nebo ho třeba pozvat na neděli, tak to můžete udělat. Hezký zbytek večera.